Parádička, přátelé, já vás vítám u nás na zahradě, neboli na dvoře. A já jsem se rozhodl, že dneska pro vás něco uvařím. A jelikož momentálně probíhá mistrovství světa v hokeji, tak jsem se rozhodl, že to bude takový nějaký snack, který si může dát k tomu sledování toho hokeje. A co by to mohlo být jinačí než kuřecí křídla, které tak trochu svým tvarem připomínají hokejku. Takže jsem se rozhodl, že udělám kuřecí křídla s domácí barbecue omáčkou a podáme si to jenom tak jednoduše. Chlebíkem. A po receptu ještě video nevypínejte, protože uvidíte, jak jsme byli v restauraci Uracka u nás v Ostrovské Nové Vsi a byl tam řízkový den, takže jsme si tam s Marťošem dali výborné řízečky. Teď se ale vrhněme na ty křídla. Máme tady asi nějakých 700 gramů kuřecích křídel, které si obalíme v mouce, avšak do té mouky přidáme pepř a sůl a zamícháme to. Nevím, dvě špetky pepře, lžičku soli, do nějakých 150 gramů mouky. Teďka to zamícháme, aby se to koření, ta sůl a ten pepř dostali do celé té mouky, do celé té plochy té mouky. Napište mě do komentářů, jestli sledujete hokej. Dneska je třetí zápas Česka a hrajeme se Švýcarskem. Zatím se nám docela daří. Viděl jsem oba zápasy jenom asi tak třetinu. No. Nejsou až tak dobrý fanoušek, jenom jsem vám chtěl udělat tady tuto dobrotu, abyste věděli, co máte při tom hokeji žváchat. Teď si budu obalovat ty křídílka v té mouce, ale ještě předtím si tady nachystám kečup do druhého talíře. Takže první si to obalím v mouce a pak si to obalím v kečupu. Měli byste použít nějaký kvalitní kečup, ale já teďka momentálně doma nemám jinačí kečup než tady ten Jana kečup. Takže použiju ten, nebudu dělat žádné caviky, kupovat nějaké kravínky. No a potom, co si to obalíme v té mouce a v tom kečupu, si to dáme tady do misky a do lednice, aby nám to tam odpočinulo. Trošku nám tady fouká, takže nám fouká mouka všude po stole. To bude prostě bordel. Dneska jsem chtěl vařit venku. Nechtěla se mě teda uklízet kuchyň. Se přiznám. A dneska je nádherně, takže jsem zvolil venkovní vaření. Napište ještě do komentářů, jakou máte nejradši omáčku na kuřecí křídla. Já jsem ještě dělával dřív třeba medovou a teď tu barbecue už jsem dělal taky víckrát. Manželce by to asi nechutnalo, ale ona vlastně vůbec skoro nejí maso, takže to je jedno. Někomu barbecue nechutná, jako jo, třeba mě nevadí, já ji mám rád. Ale radši si ji udělám doma, protože ta kupovaná mě nikdy moc jako nešmakuje. Už je tady teda pěkný bordel. Křídla jsem kupoval v Albertu, mám je rád, protože to je takový levný druh masa. Stálo tam teda 107 korun kilo, což asi teda není úplně málo v tom Albertu. Já jsem kupoval nějakých 700 gramů, což bylo myslím, že 10 křídel. Tak, křídla vypadají obalená nějak takhle. Není to žádná krása ani nádhera, jak je to v té mouce a v tom kečupu, ale uvidíte, jaký bude výsledek. A já si teďka to jdu dát do ledničky, aspoň na půl hodiny. A mezi tím, co nám tam odleží v ledničce ty křídla, tak si chystáme tu domácí barbecue omáčku. A taky to tady musím uklidit, protože jsem udělal strašný bordel a rozfoukala se mě tady mouka, jak fouká větr, to je nápad vařit venku zas. Kuřátko už se chladí, křídílka už se chladí, takže teď si přichystáme tu barbecue omáčku a já si tady rozpálím teďka grill na nejvyšší možný stupeň, protože nemám teďka momentálně funkční dvouplotýnka, jde mě na tom jenom tam malá plotýnečka a ta se vůbec nerozpálí, takže použiju toto, ale toto, když se roztopí, tak na to dáte na moje pánvičku a valí to jak kamna. Tady mám ingredience na tu barbecue omáčku, mám tady vinný ocet, mám tady sojovku z večerky, mám tady met a mám tady sweet chili omáčku od Heinz. Tu jsem dneska speciálně kvůli tomu kupoval, protože já moc nejím pálivé, takže u nás se to určitě nesní, já ju potom dám Tchánovi, protože on tady tuto omáčku zbožňuje. A ještě tam má tam přijít tabasko, ale tabasko tam dávat nebudu, protože by to bylo ještě víc pálivé, dám si tam jenom trošku té sweet chili omáčky, tabasko už riskovat nebudu, pardon. Kdo chce, tak ať ho tam dá. A pak tady máme ještě máslo. No, to omáčka se bude vařit, jak jste jistě pochopili. Jo, musíme si ho zapnu do zásuvky, ten grill první. Tak přátelé, teď to pojedeme od oka, jo, já protiž jako nebudu tady nic odměřovat, vaříme venku, prostě grillujeme, nebo co, pohodička, bavíme se, nehrajeme si tady na žádné čísla, takže tam dáme asi jednu lžičku sojovky.
50 ml octa. S tím to jako nepřežeňte, radši tam dejte méně toho octa, když si nejste jistí. A teď tam dáme asi 2 lžíce té sweet chili omáčky. Mně to moc chutná, ale já nemůžu moc pálit ve mně, potom vždycky špatně. Tak, pomalu to přivedeme k varu. Ten kečup už tam teďka nemusíme dávat, protože on je na těch křídílkách. Tak jakmile to máme roztopené, máme z toho prostě vodičku, tak tam přidáme med. A teď nám pustili rozhlas. Jednu větší lžíci medu tam dám, jo. Já mám rád med. Moje manželka to třeba nesnáší opět takhle. By třeba neolízla tu lžíci, ale to olíznu. Ten med v tom rozmícháme, aby se rozpustil. Hlášení místního rozhlasu, velice důležité. Bože. Tam dáme asi 100 gramů másla. A počkáme, než se to rozpustí. Musím vás, jestli nemáte máslo, dejte tam ramu. Protože je rostlinná a díky ní neumřelo žádné zvíře. Tak necháme tam to máslo pěkně rozpustit. A omáčka bude hotová. Ta omáčka má být spíš taková jakože sladká, takže se tomu nesolí. Já si tam dám ale ještě takovou špetičku soli. A jelikož mám rád tu sojovku, tak si tam prdnu trošku sojovky. Tak, maslo máme rozpuštěné. A teď si k tomu přidáme ty naležená 30 minut křidýlka a trošku si to v té omáčce promícháme a pak si to vyklopíme do pekáčku. Troubu si mezi tím rozehřeme asi na nějakých 200 stupňů a pak to budeme péct na 30 minut zhruba tady v této troubě venku. Tady tuto troubu jsem koupil za 500, přátelé. Nádhera. Já už to vypnu. A jdu pro ty křídla. To udělal dopatrně, takže to nebudu točit druhou kamerou. Tak. Samozřejmě, měl jsem si vzít větší hrnec. Klasika. Vždycky nepodceňujte velikost nádoby. Vemte si radši větší hrnec nebo větší mísu, když něco chystáte. Budete jak moje manželka, budete umývat dvakrát tolik nádobí, protože se vám to do té první nevejde. Tak, teď to v tom promíchám. Tak a křídla si pomaly můžu přendat do pekáčku. Tak, opatrně. Něco nezaprasíte. Tak, čím víc té omáčky tam bude, tím líp. Ale nesmí to v tom zase plavat, jak v nějakém guláši například. No, takže vypadá to nějak takhle. A my to jdeme šupnout teda do trouby teďka na zhruba nějakou půl hodinku. Po půl hodince se na to mrknou a uvidíme, jestli to tam chvilku ještě necháme nebo ne. Tož pojďme na to. No a mezi tím jdu uklidit tady to vaření. Jo, ještě tady musím opravit skálku, vždycky se nám to zesune. A tam je teda ještě hadra, kterou jsem použil, když jsem si utíral ruky teďka, protože jak jsem to obaloval v té mouce a pak v tom kečupu, tak jsem měl úplně pinavé ruky. Takže jdu si uklidit tady pracovní plochu a pak už to jenom budeme vytahovat a koštovat, tože já už se těším. Jo, a je to teda poprvní, co zkoušám ten recept, kdy se to obaluje předem v té mouce, jako, ale docela mě to zaujalo, tak jsou zvědavý, jak to vyjde, takže jste takový pokusní králíci spolu se mnou, ale já vás mám rád, moji zajíčci. Tak už jsem to vypl, a dívejte se, jak to vypadá, za chvilku to vyndám. Tak, jdeme si pro to. Tak jo, podívejte se na to, přátelé, no to je krása, to je krása, to je nádhera, vypadá to šťavnatě. Tak přátelé, stala se chyba, mě to nahrávalo a to video se smazalo, takže musím to najet znova, musím to tady znova před vama ochutnat. Nádherné maso, krásně se to rozpadá, úplně je to jakože upečené na pohodu a ta mouka, co je tam, tak udělala takovou, jakoby ona tak zhustila tu omáčku, takže já když si to dám tady, tak ta omáčka mě zůstane na tom mase.
Já miluju tu sladkou chuť toho barbecue. Fakt se mi to podařilo teďka, ty křídílka. Výborná. No já to snad zežeru ještě než bude ten hokej. Teďka je teprve nějakých 6:30 a v 8 začíná hokej a já to zežeru ještě než začne ten hokej. A vůbec to není pálivé. Já jsem chtěla, aby to bylo trošičku pálivé, ale není. Což mě teda to vůbec nevadí. Ale ta chuť je výborná. Maso jde úplně pěkně od kostí, což je úplně ideální. Paráda, výborné křídílka k televizi. Tak to bylo pro dnešek všecko. Jo, ne, vlastně nebylo. Mrkněte se ještě na to, jak jsme měli ty řízky. Já vám doporučuji tady tento recept na křídla. Dávám ho dole do popisku, takže si ho určitě udělejte k televizi. Třeba i hokej, nebo to úplně jedno k nějakému filmu. A já se budu těšit na řízkové ochutnávce. Dodívejte se na video až do konce. Tak už jsem to zežral. Parádička to byla. Paráda, přátelé, já se jmenuji Kuba Houba a dneska jdeme na řízkobraní u nás ve vsi do restaurace penzionu Úradska. Mají tam různé druhy řízků, snad přes 10, tak se pojďte s náma nažrat. Řízek je jedno z našich nejoblíbenějších jídel, takže si to jdeme vychutnat. Zubí pavouk. Půjdeme na tu zahrádku, Marťo. Ano. Jo. Proč musíme být potichu? Minule, když jsme tady byli, tak byla tady ta cedule, že zahrádka je zavřená. Dneska ji mají otevřenou, dneska je tady totiž řízkobraní. Viděl jsi to? Ano, utekla. Coca-Cola. Tady máte menu. Vývar s masem, nudlemi, zeleninou 69, česnečko 69. No, takové klasiky. Hovězí roštěný chrobus. Řízková pyramida, Martě. No. Co tam je? Tam Coca-Cola? Ano, Coca-Cola to je. Smažené sírové koule. A z jater mají panenky čili strouhance. Stehení řízek. Parmazánové strouhance. Dívej, tady je Coca-Cola. Tady řízek z marinového kančího hřbetu. Mají tady dokonce vídeňský bramborový salát. A mají tady taky okurek nebo hostici k řízku. Domácí chlíb. Pěkná kvárku, že? Jsou větší než naši. Tak přátelé, máme objednané. Já jsem si dal vepřový řízek z Krkovice, nakládaný v česneku za 199 plus bramborový salát klasický s majonézou za 69. Bartoš si dal kuřecí prsní řízek v parmazánové strouhance za 189 a k tomu hranole za 53 a ještě kepuč za 19. A už se na to moc těšíme. Zdraví hlavně na ten bramborový salát a taky na ten vepřový řízek z Krkovice. A Bartoš má v parmazánové strouhance, takže to bude celé zajímavé. Zbíhají sliny, už ani nemůžu mluvit, tak mě to čuží grindy. Tak už je to tady, Marťošův řízeček, kuřecí prsní, parmezánové strouhanečce s kepučem a s hranolkama. No, vypadá to krásně teda, co vám budu povídat. Vypadá to moc hezky. Tak já ti to nakrájím teda, jo? Ano, já mám to malý citron. No, řízeček, nechceš ho tam? Chceš? Já miluju citron. Miluješ citron. Řízeček vypadá šťavnatě, ten Marťošův. Ho vždycky musím nakrájet. Dívejte, jak je šťavnatý. Nádhera. No dívejte na ten Marťošův, jak je krásně šťavnatučký, to úplně jde vidět. Ten je teda dobrý, ten asi nebude sliťáku. A tady je můj s bramborovým salátem. Krkovička na česneku, vypadá nádherně teda taky. Krása, krása. Dneska Marťo řízkový den, že? No musím říct teda, že to je nádhera, ty řízky. Krása. Tak jdeme si to ochutnat, ten řízek. Vypadá to krásně. A určitě je smažený na másle. Dívejte na to teda. No tak to je krása. Bramborový salát je teda dobrý. Trošku bych ho měl radši kyselejší, jako. A trošku víc osolený, ale je dobrý. Pokapu řízek citronem. Řízek je jako velký, poctivý. Určitě je na másle, o tom není pochyb. Tím citronem je to ještě lepší. Jo, je to moc dobré. Řízek je mega šťavnatý.
Salát je fakt maximálně poctivý, tam hrášek, mrkev, okurek, brambora, majonéza. Výborný šlicu. Tak já si to jdu jest teďka, ještě se mrknu možná na trochu na ten marťošův. A všem, kdo jíte, vám přeju dobrou chuť. A ten marťošův má být v parmezánové strouhance, to tam necítím teda. Trošičku. Je dobrý, ale moc dobrý. A ještě tady máme hranolky teda, marťošovi. Nedokážu odhadnout, jestli jsou domácí nebo kupované, ale jsou dobré. Marťo, je dobrý ten tvůj řízek? Dobrý den. Naschle. Já jsem teďka byl platit a Marťoš se mě schválně ztratil, že Marťo? Ne, já jsem se schoval. Ty se mě schoval schválně, abych tě neviděl. No. Jenomže to je nebezpečné, nemůžeš mě utíkat nikam, chápeš to? Ne. Nechápeš to? Čiže já to dokážu. A co řízek, chutnal ti, bylo to dobré, ne? Jo. Jo, bylo to moc dobré, poctivé řízky, ale platili jsme nějakých 600 něco, já už ani... A ty nechodíš ani za mnou. Však jsem šel hned za tebou, ale já jsem musel první zaplatit. Tak platili jsme zhruba nějakých 650 nebo tak nějak, což jako je celkem dost, ale jako bylo to jídlo fakt poctivé. Takže doufám, že jste si to vychutnali tak jako my a doufám, že jste měli přitom něco dobrého taky. A my jsme takový nachcípaní, Marťoš je nemocný, takže žádný výlet, Čilka, jdeme zpátky dom a jdeme uvařit večeru Marti, aby měla co do huby, až dojde z práce, protože ona zase v práci furt vydělává prachy. Tak to by bylo pro dnešek všecko. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a napište mě do komentářů, jaký máte nejradší řízek. Čau, buďte zdraví, Kuba Huba se loučí.